Senát dneska začíná hlasovat o ratifikaci Istanbulské úmluvy. Česká republika je přitom jednou z posledních zemí Evropské unie, která Istanbulskou úmluvu neratifikovala. Istanbulská úmluva si klade za cíl potírat domácí násilí a násilí na ženách. Každá třetí žena a každý devátý muž v České republice má zkušenosti s domácím násilím. Více než 160 tisíc žen ročně vyhledá kvůli domácímu násilí lékařskou pomoc. A víc než polovina pachatelů znásilnění odejde od soudu jenom s podmínkou. Přijetí Istanbulské úmluvy a dalších opatření nám tohle všechno může pomoci zastavit. Teď je čas na to, aby ji schválili senátoři. Všichni senátoři a senátorky zvolení s podporou zelených budou samozřejmě hlasovat pro. V Česku ale sílí konzervativní lobby, která usiluje o to, aby Istanbulská úmluva ratifikovaná nebyla. Abych se ujistil, tak jsem ještě dneska ráno poslal pohled svému senátorovi. A pokud chceš, můžeš tak udělat taky na hlasprotinásilí.cz.